Ale ten čin působil změnu vnitřní, změnu těch, kteří byli tímto činem osloveni. Pamatuju si na ty chvíle, kdy jsme organizovali rekviem za Jana Palacha. A v té chvíli mě napadly dvě věci. Jednak, že ty české dějiny vstupují do nové fáze, že se otevírá i nová dimenze, že teď už nejde o to, nakolik budou zachovány výdobytky toho vývoje Pražského jara, nakolik tady zůstanou nějaké pozůstatky reformního komunismu, nebo nakolik tady převáží už ten represivní režim, který nám byl dovezen na tancích z východu. Že tady už nejde jenom o spor politický, že tady jde o spor zásadní mravní, že tady jde o život a o víc než o život, o to, jakým způsobem své životy naplníme a dostojíme tomu, co životu dává poprvé jeho skutečnou hodnotu a smysl. Čili že se zde otevřela nová dimenze, hlubší dimenze dějin, že ty události je možné chápat ještě jinak, než jako politickou hru mocnosti. Druhá věc, tenkrát to, co se říkalo a co naznačoval Palach sám, že byl součástí skupiny, která losovala a že on si vylosoval lístek pochody číslo 1, tak najednou jsem si velmi ostře uvědomil, že všichni, nakolik jsme přijali a pochopili tento čin, jsme v pozici pochodní číslo. Že všichni máme nějakým způsobem odpovědět na tento čin. A to každý musí najít tu svoji vlastní cestu. Pro mě to znamenalo ne napodobovat jako čin, ne vstoupit na cestu toho politického odporu, ten se tenkrát znal beznadějný, ale začít jakýsi duchovní zápas s tím režimem, který nás chtěl obrat o veškerou duchovní kulturní svobodu. Ano, ty události mě možná přivedly na tu cestu, která pak implikovala tajné kněžské svěcení a činnost v těch podzemních strukturách církve a v tom undergroundu kulturní. A možná jiní lidé zase jiným způsobem odpověděli na tento čin. Vždyť nás jistě nebylo tak málo, kteří jsme si vzpomínali na Palacha ve chvíli, kdy ten represivní režim se nás nějakým způsobem snažil koupit, nebo zlomit, nebo zastrašit, ve chvíli, kdy jsme byli v pokušení udělat nějaký velký kompromis, tak si mnozí z nás vzpomněli na Jana Palacha. Řekli si, že nemohou vyprázdnit smysl jeho činu, že se nemohou zpronevěřit té veliké naději, kterou on vložil do tohoto národa. A potom ten čin přinesl i své viditelné politické plody, 20. výročí těch událostí, způsobilo, že mnoho mladých lidí, a nejenom mladých lidí, přišlo a projevilo svůj odpor vůči tomu totalitnímu režimu a ty události Valchovského týdne pak zahájili proces, který vyvrcholil pádem represivního režimu. Život Jana Palacha a oběť Jana Palacha, smrt Jana Palacha vstupuje do českých dějin a vstupuje do dějin toho odvěkného zápasu mezi pravdou a mocí. Moc je často strhávána pokušením k tomu, aby byla mocí cynickou. Mocí, která se opírá jenom o sebe samu. Mocí, která tváří tvář pravdě, která není trika mocí a násilím, ale otázku, která zní podobně jako ta otázka Pilátova. Slyší v ní cynismus, slyší v ní pohrdání. Co to je pravda? Kolik váží pravda? Co záleží na pravdě? Tváří tvář tohoto cynismu, který se také táhne dějinami, a jistě i my s ním máme mnoho zkušeností v našem veřejném životě. Tváří tvář tomuto cynismu je třeba ukázat, že pravda není jenom marné slovo, že
že pravda je kryta životem lidí, kteří slyší hlas, který vychází z pravdy, který slyší onen hlas, o kterém Kristus v dnešním evangeliu říká, každý ten z pravdy slyší můj hlas. Ano, Jan Palach nepřinesl násilný chleb, nevěřil v nás, neproléval jinou krev a nepůsobil jinou bolest, než tu, kterou sám vytrpěl. Byl obětí. A to ne v tom smyslu, jak často o obětech hovoříme. Jsou oběti válek, oběti násilí, oběti nehod. Nebyl pasivní oběť. On tu oběť přinesl. A to je výsostný mravní akt, který vypovídá o víře v hodnotu, který vypovídá o víře v to, co je lidský život ve své poslední hloubce. Dnes tváří tvář tomu, s čím jsme neschopni. Tváří tvář tomu, co nás naplňuje starost. I starosti osud této země. Není možné, aby byl absurd. Nějakým způsobem napodobovat způsob Janova protest. Nicméně, i pro nás je velmi aktuální otázka, jestli jsou zde věci, které jsou pro nás posvátné. Jestli jsou zde věci, pro které stojí za to, jak říká Jan Patočka, žít a zemřít. Jan Palach primárně obětoval svůj život za svobodu slova. A je třeba se ptát, zda ten prostor svobody, svobody slova, který jistě zde máme, jakým způsobem ho naplňujeme, jaké slovo vzchází do toho prostoru svobody. Je to slovo, které se vážně ptá po pravdě věcí, anebo to slovo, které není ničím kryto. A tak v tomto duchu přijměme tento den v našem kalendáři jako den zastavení a úvahy. Jako den zvažování svého vlastního svědomí, jako den zamyšlení nad tím, co tvoří tu zavazující paměť společnosti a paměť národa. Edmund Husserl napsal jednu krásnou větu, ti, které jsme milovali, vlastně neumírají. Cítíme stále jejich pohled. Cítíme, že se nám dívají přes rameno. A uvažujeme, nakolik schvalují nebo neschvalují naše jednání. Čím je člověk starší, tím má víc těch, které miloval, kteří překročili už práh věčnosti, ale jejich pohled cítí, pohled přes rameno. Ano, Jan Palach patří mezi ty, kteří se nám, tak říkajíc, dívají přes rameno, a klaďme si otázku, zvláště v těch důležitých křižovacích, na těch důležitých křižovatkách našich životů, zda by v tom či onom schvaloval či neschvaloval naše jednání.